Před nějakou dobou jsme koukali na Čekyho studio. Dneska má nový. Headcloud alias Checkcloud alias jeho nové studio. Potom, co jsme dokoukali Terezino studio, já se těším na ty expresiva a na ty nářezy a na, na to, kdo má to nejlepší studio. Hračky, chápu, jasně. Jo, no, že jsem to nečekal. Chlap 30 let plus předvádí své hračky. Já mám ve studiu hraček Hafo, ale teda nemám je potřebu dávat do studiotůr. Já si myslím, že hračky nejsou úplně jako studiotourné, Spíš akustika, technika, ale dobrý. Tak ahoj všichni. Péťo, chodíš ještě do té posilovny, cvičíš ještě, protože jako bříško máš mocný a ručičky máš jak špejle. Péťo, cvičíš nebo se na to vykašlal? Petříku, přiznej se, ty na to bodáš, viď? Já vás vítám ve svém staronovém studiu. Spousta z vás to mi psala, protože jste chtěli vidět můj nový stůl, můj novou knihovnu, jak to tady vypadá, tak se na to dneska společně podíváme. První věc, tohle je ten stejný pokoj, ve kterém se měl předchozí studio. Musím nechat? Že byť je teda celkově ta akustika hrozně udělaná, strašně. Ty akustické panely a všechno jsou dané úplně otřesně, bez ladu, smyslu a skladu. Tak ten zvuk tam má docela dobrý. Spousta z vás se možná budete ptát, proč jsme vlastně rozbili ten původní setup, který byl funkční, který byl dobrý, který byl takový veliký, objemný. A bylo to prostě kvůli tomu, že za prvý, já jsem se v něm už necítil jako nějakou dobře Přišlo mi, že to byla spíš taková jako výkladní stříní kolektorek, než aby to bylo něco, v čem bych chtěl streamovat. Ne, že by to tak bylo něco jiného. Je to furt výkladní skříň, akorát je přímo za tebou, ale dobrý. Za druhý začal jsem dělat trošku jiný obsah a přijde mi, že ta forma toho studia tak taky dělá jako poměrně hodně. Vizuál dělá hodně, ale co dělá úplně nejvíc je kvalitní zvuk a kvalitní vyjadřování a kvalitní znalosti. Jo, poslouchal jsem tady názory, že se snažím vypadat chytřej tím, že mám za sebou knihovnu, tak to fakt jako není... To fakt jako není můj... Ne, Michale, nekomentuj to. Jo. Vůbec ne. Začal jsi se vyjadřovat k politickým tématům, vůbec se nesnažíš vypadat, vole, víc nerdovsky. Jasně. Mám tady hodně knížek. Jo, jako, hele, knížky jsou super, já knížky miluju, já strašně rád čtu. Ale čeky mu to nějak nežeru. Ten primární důvod, já se budu snažit vypadat chytře s tím, jakým dělám v obsah. To je právě ten problém, vypadat chytře a být chytrý. Jsou dva markantní rozdíly. A tak knihovna je dosti něco, co jsem chtěl vždycky. Jo, přijde mi, že to vypadá. Vzhledem k tomu, kolik máš peněz, Čeklaude, tak úplně první věc, kterou řeknu. Vzhledem k tomu, kolik vyděláš peněz, pominu tvý laškování s dluhama a podobně. Vzhledem k tomu, kolik vyděláš peněz, čekal bych, že si tam necháš udělat kustom ve stavinou pořádnou skříň. Ne nějaký IKEA odpad. Dobře, a mě se to strašně líbí. Takže první hlavní věc, takový cetrpíš z celého tohohle setupu, tak je tenhle úžasný, ohromný pevný stůl od Liftoru. Je to 240 stůl, který jsem původně nechtěl, já jsem původně chtěl menší. A nakonec jsem rád, že jsem šel do téhle ohromné krávy, protože od... Pozor, Čeky upgradeoval zvuk. Roadcaster Duo, pěkně. Playstationu až po světla, po všechny monitory a seta, tak se semka krásně vejde, mám tady spoustu místa. Já osobně mám podobný stůl, není zdvihovej a dělal jsem si ho sám, taky přes 2 metry široký. A druhá zajímavá věc na tom je to, že já jsem vlastně vůbec nechtěl původně polohovací stůl. Já jsem byl zvyklý na to, že na streamu sedím, standardně člověk, jak má dlouhý uh, hodiny, jo, hraní nebo jasně. nějakých reakcí nebo čehokoliv jiného, tak je to něco, co je jako pro člověka příjemnější. Nakonec jsem ale zjistil, a to o svojí která má taky polohovací stůl, že vy potom ten čas, který strávíte u PC, tak um, trávíte jako příjemnější formu. No, tak hlavně je tam zdravotní dopad, řešili jsme to úterky, sama se k tomu vyjadřovala. Neměl bys jenom sedět. Neměl bys jenom sedět. Měl bys prostě stát, pochodit, a tak dále. A to taky polohovatelný stůl umožňuje. Takže si občas stoupnete, občas sednete, pak to prokládáte. Já občas stojím celý stream, občas celý stream jako sedím, podle toho, jestli něco hraju nebo na něco reaguju, ale přijde mi, že celkově ten čas u PC taky pro mě u toho polohovacího stolu příjemně strávený. Já to zastavím. První, co vidím, je celkem dobrý světlo se softboxem, Chybně tady voština, aby to dávalo trošku větší smysl, protože takhle to svítí zbytečně všude kolem. A co mě docela překvapuje, že třetina světla je zakrytá monitorem. Můžu vidět proč? Dobrý. Co mě dalšího fascinuje, je, že čeky pořád jde na tenhle ten malý Sony kompaktek. Absolutně nechápu taky proč, když velmi dobrý, velmi solidní aps který zvládá 4K v 60 fps, se dá koupit, od 13 tisíc funglový a tím myslím konkrétně Sony e 10. Další, co mě docela fascinuje, je takový jako trošičku kabelový nepořádek, ale ok, to prostě ke kabelovým věcem patří na tom stole, ale co mě bere úplně nejvíc, je tahle ta akustická pěna za monitorem, která je tam absolutně k ničemu, ale absolutně k ničemu. Proč? Protože primár mluveného slova se mu odráží od těchto těch monitorů. Takže akustická pěna za monitorem je totálně k ničemu. Totálně jako pase, aus, k ničemu. A Hlavně bych řekl, že to je výrazně zdravější. Jo, což myslím, že to je popiratelný fakt, že je určitě lepší tři hodiny stát a tři hodiny sedět, než šest hodin sedět. Tam není podle mě. Bez diskuze, ano. My to máme udělané tak, že chodíme na kafe do kuchyně, bereme bezdrátový setup, čtyřikáčkovej a jdeme si prostě u toho streamu postát a pokecat. Každopádně já třeba osobně bych stream celý, streamu běžně 6-7 hodin, nevydržel stát, protože mám domršený záda. Ale je to pravda, je tam prostě zdravotní benefit, minimálně i kvůli svalové tenzi. O čem se bavit? Takže já bych vám ukázal, jak to funguje. Asi každý polohovací stůl tak má nějaký podobný udělátko, kde se můžete nastavit to, jestli sedíte, stojíte, jak to chcete mít vysoko a tak dále. A protože já už to mám nastavení na dvě polohy, na sedací a na stojací, tak já můžu kdekoliv, když stojím, si předtím na streamu to, že si chci sednout. Fakt mě zajímalo, kde je ta Čekyho cesta. Dobrý těsták, Čeky. Kliknu na jedno tlačítko. A tak jo, Čeky má zadělaný na buchty, tak je to ve fázi kinutí. Stůl mi spadne, spadne, si jde dolů, no a já si sednu a to je celé a sedím. A to je přesně ono zase, jo. Tady i tady to světlo mohlo být přidány ke stolu, protože ten stůl je dost široký. Velice jednoduchý, plně funkční, bez problémů. Jako toto je celkově dobrý, se mě líbí, to je skvělá idea, skvělá věc. Já bych se k tomu rád někdy dokopal, ale u mě by to opravdu znamenalo hodně změn, hodně změn a hodně změn. Za to příjemný tak je to, že my máme i celou kabeláž postavenou um, okolo toho, že uh, ten... Celou kabeláž? Jako myslíš, tady ten tu skrumáž, tu sukaturu, tak toto je otřesný. Speciálně u tady těch polohovatelných stolů bych čekal fantastický cable management. Ať se nikde nemůže nic seknout, zadrhnout, Zatrhnout, vytrhnout a podobně. Toto je hrozný, jo. Stůl mění dvě, tyhle stojací a sedací nohy. To je prostě tak diletantský, že to hezky není dobře. Že je tam nějaká vůle? A já jsem řešil jednu poměrně zajímavou věc, kterou řešila asi spousta lidí s podobným stolem, a to je, jestli to je stabilní. A jestli podíváte pořádně na tyhle nohy od toho stolu, tak. Celý to balení vážilo asi 45 kg. Je to neskutečně těžký, neskutečně stabilní a pevný. A je zajímavý tak s tím zakvedlej. vidět, že ani po měnění toho režimu tak se mi třeba neklepe kamera na streamu. Zakvedlej s tím, prosím. Takže za mě tohle je jako je stůl, který fakt doporučuju pro nějakou podobnou práci. Na pevný stůl bych čekal, že uděláš tohle a ono se to nehne. Mm. Když pojďme teď dál s tím, co je tady novýho, tak já jsem řešil na předchozím streamu, že jsem měl hrozný stíny pod očima, já jsem špatně nastavený světla, takže teď konečně tu mám jeden dobře nastavený key light, jeden panel. Když na tebe svítí světlo ze zvrchu, já ho mám taky tak, ale já ho mám záměrně, tak je to dobře nastavený světlo? Dobře, OK. který je přímo nade mnou, a potom tenhle ohromný Godox, který na mě svítí, bych řekl občas až jako možná zbytečně hodně, ale funguje to tak, jak to funguje ten Godox by určitě měl být dál. Jo, ten Godox, takhle z velký, tohleto světlo by mělo být dál a mělo by mít nasazenou voštinu, aby měřilo přímo na Čekyho a krásně vykreslovalo změkčeným světlem. Má? Tak druhá nejnovější věc, co tu je, tak je tahle krásná knihovnička, která je strašně zajímavá jednou věcí a to je tím, že mi stála 8000 i s těma let páskama. Ne... Věřím, Věřím. Já osobně bych si typl, že tě stála i míň. Uvěřitelný. Já jsem strašně překvapený, jak některé docela hezké věci z IKEA můžou stát tak málo. Já jsem se fakt trefil. Čeky na tom není nic hezkého. Víš, tvoje studio by mělo být tvý repre. A speciálně u tebe bych neočekával, jakožto u velkého streamera, u jednoho z předních českých streamerů, takovýhle kus low budgetu, který to celý prostě posílá někam někam pryč. Ať už jsou to sběratelky vystavený nebo něco, opravdu bych očekával pořádný nábytek, ale pojďme. Ikea, papír, pojď bro. O, mimochodem děkujeme za to semifinále. Dobrá práce, Švédi. A e, zajímavý na tom je i to, jak se to vyvíjelo. Já jsem totiž úplně původně tady chtěl mít jenom knihy. Je jenom knihy, takže bych opravdu chtěl. Ale ještě, nemá tolik vydání, aby to zaplnilo celý. jiné. Dobře, dobře. Tak bych dokázal ještě z druhého pokoje vytáhnout spoustu eh, nějakých mých starých eh, sérií, které jsem četl, a dát je sem. A když jak jsme to postupně stavěli, tak se nakonec dopadlo tak, že to je taková mixáž všech možných kolektorek, eh, věcí, které jsem měl předchozí. Tam těch kniží za stolik není. Před chvilkou si říkal, že nechceš, aby to byla výstava kolektorek a hraček. A co to je výstava kolektorek a hraček? Webstrův slovník naučný a tak dále bych tam nadspal, víš? To by působilo hodně zajímavějc a dokonce bych ti doporučil si ho i přečíst, postupně prostudovat. Pak by odpadly ty věty VTF, čete, můžete mi to někdo potvrdit? Studuju uh, nějakých krabic a pak samozřejmě těch jako takových. A mě se to upřímně strašně líbí, já jsem taky konečně rád, že vám můžu právě i ty knihy ukázat, protože to v tom předchozím studiu nebylo vidět. Já miluju knihy, konečně jsem zase po mnoha letech objevil čtení a bude se to pravděpodobně velice jako, rychle rozšiřovat tím, jak budu předávat. Za posledních dva měsíce jsem přečetl asi 15 knih, tak možná tímhle tempem to bude um, brzy potřeba další poličky. Tak to vám uh, zase i k jám mimochodem. Pak tu mám tenhle uh, příjemný vyšák, kde mám akorát vytažených pár uh, pár polotriček a pár košil. Mimochodem, já jsem si koupil taky takzvaně mýho sluhu. Mám tady roznošený trička, nachystaný trička, protože já si beru tričko třeba na 3-4 hodiny denně. A podobně. Takže když něco natáčím nebo dělám něco extra, tak tady mám prostě nachystaných vždycky několik triček, abych se mohl kdykoliv rychle převlíct. Ale je zase strašně příjemné mít konečně prostor ve kterém se dá prohybovat, než takový uzavřený místo, kam je všechno vidět. Tak. Prostě a jednoduše... A první nejzásadnější věc, co tady zůstala z toho starého setupu, a, tak jsou a, počítače od HAL 3000. Je strašně zajímavý a, o nich mluvit, protože já jsem fakt neměl za poslední rok jediný problém. A, oni prostě přijeli, nainstalovali, všechno funguje konečně. To je gamer přijeli, nainstalovali a pojď. Každopádně NZXT jsou hodně velká pecka. Jako jo. Mám stroje, ze kterými nejsou žádný problémy a možná konečně jednoho dne s tímhle PC, s tímhle dual PC setupem přejdeme i na streamování i na YouTube, protože já ve druhém počítače mám 4080, v tom prvně mám 4090. To je skvělý. Víš, tohle se mně líbí. Toto není takové jako trošku overkill. Na streamování, na samotný streamování 4080 typu, na hraní 4090. Tch, doslova jako nesmysl. To PC na streaming může být mnohem méně výkonný. Je to, to je prostě zbytečný. Jo, to je zbytečný flex, jo. A 4080 se streamováním podporuje AV1, což je lepší. Jako jasně, ano, je tam AV1. E, s tím, jakou ty máš kameru, je to vlastně jedno. Jo, maximálně pár detailů ve hře víc jako vychytaný. Příklad jak na streamování na YouTube. Že možná jednoho dne se dočkáte toho multistreamování, o kterém už mluvím strašlivě dlouho. A celá ta jsou souprava taky jištěná uh, těma novýma ups uh, který mají vlastní baterii. A us... Tak to bych u ups neočekával, taky mám UPSky. A vzhledem k tomu, že třeba u mě tady na sídlišti, kde bydlím, jsou velmi častý drbance s elektrikou, tak je to skvělá věc. Za A máš ještě nejpočítač proti přepěti, za B máš ještě počítač proti těm malým vynechávkám. Jsem mnohokrát stalo to, protože by... Nebo třeba podpětí, což je taky prasárna. Jsem na vesnici, že tady vypadá elektřina, ale my naštěstí všechno funguje tak, jak má. No tak s touhletou, s touhletou UPS ti ten počítač bude fungovat asi, řekl bych, tak 7 minut. Takže pokud tam bude další výpadek, stejně končíš, stejně ten uh, zdroj je dobrý k tomu, ta UPS je dobrá k tomu, aby si uložil práci a bezpečně a v klidu ten počítač vypnul, jo? Ne k tomu, aby jsi to živil xy dlouho. Takže to je taky taková celkem důležitá věc. Uh, potom tady zůstala moje úžasná židle od Herman Millera. Uh, tu doufám, asi nikdy životky nevyměním, protože uh, funguje. Herman Millera chválím, absolutně fantastický. Mega spoko. Tak, co se týká periferií, tak se toho moc nezměnilo. Mám tady pořád svůj mikrofon od Rodeho. Potom mám tady od Rodeho i tenhle Rodecaster Pro dvojku. Rodecaster Pro Duo, ne dvojku, ale dobrý. Myslím, že to je za mě úplně úžasný mixa, kde já si můžu měnit a připravovat zvuk podle toho, co zrovna dělám. Je docela blbý, jak to vidím, že nemáš vůbec obsazený třeba tyhle ty banky na to, že na pedy u roudu jdou nastavit různé efekty. Jako třeba něco podobného, i když já mám DLC Creator od Mekýho. Víš, jako pracoval bych s tím víc, já tě nechci čeky podceňovat, ale pracoval bych s tím víc. Co se mě každopádně líbí na tomhle ROUD zařízení, ať už je to roadcaster pro 2 nebo pro duo, tak že má více rozvukovek. To je absolutně fantastický. Speciálně u obou dvou verzi máš tři zvukovky. Dvě na jednom USBčku pro normální zvuky a pro VoIP, nebo prostě jak si to rozdělíš. A potom je tam ještě jedno USBčko s jednou zvukovkou. Co je ale docela blbý, že to hlavní USB s těma dvouma zvukovkama nezvládá prostorový zvuk, ale to druhý USBčko s tou jednou zvukovkou, to vedlejší, zvládá prostorový zvuk. To je takový docela úletno. S tím, že Ono celkově je to taková i připravená na to, že já konečně sundám sluchátka, které už jsou teď v hrozném stavu. Já bych na tvém místě koupil druhý sluchátka a poslouchal se. Víš, připojený sluchátka k tomu roadcastru a poslouchal se. Protože ty zníš úplně jinak, když mluvíš do mikrofonu, který máš u setupu a streamuješ, než když mluvíš takhle a přímo se slyšíš. A budu mluvit na streamu tak, jak mluvím teďko, bez sluchátek, a budu poslouchat zvuk ze svých úžasných repráků. Tak to bude absolutně skvělý. Ano, ano, to je ten nejlepší možný nápad. A víš co, ještě zpětná vazba se tam bude hodit. Pro boha, může někdo tomuhle klukovi vysvětlit, jak funguje akustika, jak funguje mikrofon, že mikrofon snímá okolní zvuky? Hele, by si nastavil do OBSka puštu tolk. Trastu za 80 korun. Já tohle to nemůžu poslouchat. Já tohle to nemůžu poslouchat. To je prostě blbost na blbost. Tady mám trasty za 80, ale mám tady za 13 tisíc mix. Jako, kde je logika? Haha, <totipravení> ušetřili jsme, jasně. IKEA, pojď brácho. Nejlepší kau v děminách, který jsem kdy udělal. Tak základy, že máš svoji teorie, že si to myslíš, to je moc hezky a fungují skvěle mimochodem. Hm, určitě. Takže, hej, čeky, jestli fungují tak skvěle, tak já tady prosím svoje Neumann Berliny vyměním asi za ty tvý si ne? Jo, dobrý, jo, fungují. no, ne, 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 to je právě, to je právě problém celého Čekyho studia, to je polovičatý, prvoplánový, pojďme ušetřit, co dostanu za darmo, to bude nadupaný a co musím koupit, na tom budu co nejvíc šetřit. Jeez. Stream Deck Plusko nebo XLko, to používám uh, taky pořád. A potom samozřejmě tady v rohu tak je jedna střihová karta na PlayStation. A tady je moje PlayStation 5ka, která teď odpočívá. Uh, odpočívá, protože uh, jsem možná na ní hodně dlouho nic nehrál. Tak a ještě pro zájemce, uh, jsem chtěl mluvit o tom, co mám ve své knihovnice, takže jdeme na to. Uh, je tu pár nových věcí a pár starých věcí. A někteří velice chytří si všimli, že tyhle knížky, tenhle obrázek a tahle ta vlastně jako zarážka nebo struktura, tak jsou součástí Dark Souls Trilogy kolekce. Prostě. Je to knihovna. Mluv o knížkách, nebav se o hračkách, o hrách. Ukaž knížky, řekni, že vymáčni, že tam máš Ilona Maska, že tam máš nějaké filozofy, že tam máš Aspoň něco, ty. A kterou jsem předtím neměl. A ano, skutečně je pravda, že já jsem ji před několika lety koupil, já jsem ji zapomněl a otevřel jsem ji během představování studia. S tím, že jsem se nakonec stále rozhodnul si ty věci vystavit a podle mě to vypadá naprosto jako úžasně. A proč mě v Makovici furt rezonuje? Já jsem nechtěl, aby to byla výstavka hraček a kolektorek. Mí to tady úplně hryže, tyjo, mi to nedělá dobře. Je to Jedna z takových, bych řekl, krásných součástí celé téhle kolekce, co tu mám. <laughs> Druhá, velice bych řekl, jako majoritní věc, tak je, že na to, že já nehraju vovkou už poměrně dlouho, tak je poměrně hodně vovkových jako kolektorek, že jo. No a uh, já jsem teď nedávno kupoval uh, velice levně, teda musím říct, kolekci uh, od jednoho známého, který měl uh, jí úplně celou od vanily s tím, že ano, tohle to je vanila kolektorka. Ty prostě musí mít repráky za 80 korun, knihovnu, která se musí vejít do pár ale koupím kolektorku. Místo toho si fakt udělat pěkný studio a nevypadat jako člověk, který mu je líto vyhodit z vlastního nějaký prachy, což teda evidentně není, protože vovkový kolektorky, když vovko nehraje, já nevím, Mě prostě, já bych osobně radši měl udělanou knihovnu na míru, napráskanou knížkama, byl vysmátej. By mně tohle toto připomíná uh, jeden jiný kanál, mně to prostě přijde obšlech jednoho kanálu, který řeší různé konspirační teorie a tak dále. Schválně do četu a do komentářů, jestli víte, o komu mluvím nebo spíš vyvrací ty konspirační teorie. A myslím si, že moc lidí tady v Čechách mít úplně nebude a pokračuje to vlastně dál až do těch úplně nejnovějších expanzí. S tím, že tady zůstane nějaký kolektorky i navíc, jak ty jsou tak. Dostaneme se už někdy ke knížkám. Tady dole poskládaný a mě se to strašně líbí. A možná to bude i důvod, proč až bude vycházet Devor wi tak se i zase k retailu aspoň částečně vrátím. A uh, vedle toho tak to mám třeba Diablo 3 uh, Whitebox, který je zabalený, zatím otevřený, nemám jako nějak důvod ho otevírat, za ním taky pro sous. A když teďko skočím od těch jako herních věcí, tak to mám původně bych řekl jako knih. Poměrně bych řekl, že tam máš strašně málo knih. Ale dobrý, OK, v pohodě, každá to máme asi jiný názor. Když se podívám na svoji knihovnu, která je napráskaná tak, že to mám ve dvou řadách a ještě není místo a ještě v obyváku knihovna, ještě v ložnici knihovna, tak jo, máš tam poměrně hodně knih. Na tebe asi jo. Je dobrý, že tam nikde nevidím mateří doušku a čtyřlistek a abíčko. Který mám tak nějak postupně rozečtený. Uh, mám tady třeba celý zaklínače a potom Sterakovu Arilu s tím, že zaklínače jsem se snažil začít číst, a ale je tam moc písmenek. Dobrý, sorry. Mě to nebaví a přijde mi, že to je docela bych řekl, že i jako hrozný, ale možná jednoho dne se k tomu skutečně dostanu. Pokud máte nějaký nápad nebo návod, jak s tím začít. Hele, sedni si, rožni si lampičku a otevři první stránku. Dejte mi vědět. Málem bych zapomněl, že tu mám celou jednu poličku, která je na Madmongu. Je to můj nejstarší, nejstarší partner, takže to jsme od těch skočili strašně rychle pryč, jo. Ale strašně rychle. Děkuji vám, chlapi a dámy, jste úžasní. A e, mám ty pálky dokonce dvě, přemýšlel jsem, si tam dám v obě. Wow. Tam tuhle, tuhle jednu a ta druhá možná bude někde někde. No tak hlavně, že nechceš, aby ta knihovnička byla jenom o výstavce blbostí, hraček a tak. Ano, ano, jasně. Jo to je pochopitelný. Ježiš, když tohle to tak pije nervy. Kerm na kalitu, abych si konečně zbavil. A pak postupně další kousky, co tu mám. Je, je spíš vtipný, že to je takový náhodný mix různých věcí, který jsem postupně poskládal. Takže třeba tady vidíte hry, které mám na Switch, ještě pořád fyzický a na PlayStation a nějaký speciální edice. spousta mých diváků hraje z nějakého divného důvodu Isaaca, tak tohle je kolektorka The Binding of Isaac for Souls, což byla deskovka nebo uh, hra, která vycházela právě s Isaacem. taky jsem nemyslím, že ví v Čechách moc lidí jako... A prší! Prší je tady čeky, to musíš zmínit, a už na to koukáš, se dívám. Trž, pojď a další náhodné knížky. tohle jsou knížky o evropský unii, Evropském právu. A četl jsi aspoň jednu stránku z nich? Když poslouchám ty vyjadřování občas k tématice? Taky se potřebuji vzdělávat. E, nějaká manga. A na... Tady je Evropský právo, no nějaká manga k tomu. To je tematicky. To sedí. Ano, s tím, tak mám, uh, tohle budou bavit diváci znát, tohle je hrstovní kolektorka a já mám pocit, že na světě je asi osm, jo, jakože opravdu nejsou a já jsem taky zapomněl, dostal jsem někdy v 2015 ještě tenkrát jako influencer, může strašně jako dlouho naspátek. No a teď jste defluencer, protože já jsem totálně, totálně demotivovaný a jde aktuálně. Ty vole. Pak to mám uh, online kolektorku. A uh, jo, to tu neprodávám, jo. Nevím, proč všichni chtějí, máte smůlu. Uh, dostal jsem se dokonce i jo, pět se bal uh, Ta se taky u nás prodávala, ta byla akorát uh, na, na uh, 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 A a a vedle toho vše možný artbooky které mi tady zůstaly. Jo a uh, samozřejmě můj globus. Můj... <laughs> tak jsem měl pohladit po bříšku. a samozřejmě můj globus, můj úžasný globus. Úžasný globus. Uh, ten zbějku... Už víš, jde, Itálie, jen tak mezi řečíským globusem? Koupili v jednom krachujícím knihkupectví a on dokonce se dá i rozsvítit, ale má. Nekecej! Má to zajímavý problém. Vevnitř taky je uh, žárovka, kterou, když nechám svítit 10 minut, tak mi vyhoří barák. Takže... Tak co kdyby si vyměnil? Ha? Jo! <laughs> ručičky, ručičky, nebojte se, vypracovat nebudete že já jednoho dne ji odmontuju a dám tam nějakou letku, aby to tolik jako nesvítilo, ale nebudu ho radši rozsvět. Tak čeky, až připojíš letku na 220, tak to já se složím smíchy. Každopádně ti to nevyhodí pojistky v celém baráku do vzduchu, možná ti to zapálí celý barák. Set, protože a nebudu ho radši set, protože by to uh, mohlo mohl být problém. Jo, a dokonce už je ta Itálie. Ta je Itálie. Oh, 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 oh nice, Itálie vypadat jako bota. Ha, ha. Ty ano. A tak je to na závěr, tak tady promluvím o pár knížkách. Já strašně rád v poslední době čtu životopisy, takže tu mám třeba od Izáks na Maska a Da Vinciho, který ještě musím pořád jako dočíst. A s tím, že jsem od něj četl Jobsův životopis a tam byl úžasný. A Možná ještě tady zmíním nejublíbenější knihu, kterou jsem asi kdy četl, a to je uh, tohle je, uh, Norský dřevo od Murakamiho. Ono to je v originále, myslím, že Noru no mori. A tohle je asi jediná kniha, kterou jsem četl tak třeba pětkrát. Možná pokud procházíte nějakou jako těžkou životní situací, doporučuju, uh, to je to nebo zlepší. Uh, to záleží na vašem psychickém rozpoložení. Tak když procházíš těžkou životní situaci, nejspíš nebudeš v nejlepším, jednoduchém a dobrém psychickém rozpoložení, že? Chápu, no. OK. A to je vše. Uh, já to tady dneska uh, střihnu, protože bych dokázal... To tady dneska zapíchnu a balím to. Konečná čet, mějte se hezky, já už to nezvládám. S Bohem. tomu studiu řekl, knihovna, ve které mají být hlavně knížky a ne hračky, je knihovna, ve které jsou hlavně hračky a je tam pár knížek. Hlavní je, že stála 8K. Vlastní náklady. Stůl Čeky neplatil, stůl je boží. Počítače Čeky neplatil, počítače jsou boží. Monitory a tak dále Čeky neplatil, jsou boží. Co si platil, jsou repráčky. Za 80 korun nějaký úplný srdče. Co je trága? Je ta akustika nalépení akustické pěny neznamená, že máš hotovou akustiku, o tom jsem se přesvědčil já, se změnou vlastních akustických panelů, taky jsem tady měl pěnu. Měl jsem tady lisovanou pěnu, takový jako brutální molitan, brutální houba, která nešla skoro zmáštnout, absorbovala hodně zvuku, na tom ještě akustický jehlany. Nebylo to špatný, teď se dřevem je to mnohem lepší. Otřesný cable management, hrozný. V prvé řadě já osobně mi takovýhle cable management pod stolem tak mám strach, že kdykoliv s tím stolem pojedu nahoru, dolů, nahoru, tak se mě někde nějaký kábel někde chytne a musí se prostě zákonitě něco vytrhnout. Jo, OK. Mám tady hodně periferií, hodně věcí, hodně kabelů kolem mýho, kolem mojí pracovny. Je aktuálně navinutých něco kolem 400 metrů kabelů. Všechno to mám stažený do takovýchhle snopů, velkrem, takže sucháčem, a kdykoliv potřebuji něco vyndat, prostě táhnu, povolím velkro, vindám, zatáhnu, povolím velkro, vindám, zatáhnu, povolím, jo, a takhle prostě jedu, pak zase natahu zpátky něco tímhle tím stylem, protože nesnáším nepořádek v kabelech. Nesnáším to, absolutně. Totálně by mě vadilo, i když jako jednu dobu jsem měl velký nepořádek v kabelech, ale to bylo jenom tady, protože tady vysely mikrofonní kabely. A už i ty mám všecky zapravený a všechny naposouvaný, jak to má být. Včeky má dobrý mikrofon, má velmi dobrou zvukovku, mix, tam to chválím. Má výborný monitory, má výborný počítače a má poskladaný studio stylem, co jsem měl kupovat já, to muselo být levný. Musím za každou cenu ušetřit, to je hrozně špatně. Jeho hláška, na streamex se snažím vypadat chytře, je opravdu trefná. Doslova dopismené dokonalá, protože se opravdu jenom snaží vypadat chytře. Kolikrát co z něho vypadne je fakt jako děs a hruza, to jsem se přesvědčil naposledy u videa o Alze. A co se týká jeho knihovničky, řekl bych, že jeho knihovnička se svým obsahem přesně splňuje ten předpoklad jeho intelektu. Spousta hraček, málo knížek. Zároveň ale musím teda pochválit a říct jednu věc. Konečně Čeky nemá absolutně exponovaný letky, je to osvícený poměrně souměrně, nevypadá to vůbec zle. Co se týká tady tohohle světla velkého, nechápu, proč si Čeky hraje na fučíka. Světlo, když je dál, dělá při... Teď to vidíte, jo, jaký tam je rozdíl mezi tím, když je to dál a když je to extrémně blízko. Chce to experimentovat, chce to nebát se zeptat, nebát se nechat si dát radu a nesnažit se být světový mistr světa Amoleta, aby si to celý jakože udělal sám. Že tady je doslova, aby do jsme co si Čeky dělal ze svých peněz na své náklady a co dostal. Upřímně, já jsem strašně happy, doslova, aby do strašně happy, že celý mý studio je postavený mnou z mých peněz trošku se nebát investovat. Já osobně budu tvrdit jednu věc. Ti největší streameři by měli mít ty nejvíc represtudia. studia. Ale mimo Agraela je opak pravdou. Čeky streamuje vyloženě na brambor. Malá kompaktní kamerka. Proč? Proč? Proč nedopřát De lidem příjemnější obraz? Přitom dosud by se neřeší AV1 kodek. Takže by z toho byl schopný vybagrovat úplně neskutečně krispý obraz. Mm -mm, nope. Jo, a takhle jsou tam několik věcí, které mě prostě osobně neštimují, které mi nesedí, neladí, nelíbí se mi, jsou mi protivny. Jedna část, která je skvělá, a druhý totální botlnek, který si Čeky kupoval sám. To stálo 80 korun, nejlepší kauf, vole, Z Čeky obrovské skvělé důchodce jednoho krásného dne kvalitní zvuk, kvalitní obraz. Nekoukám na Čekyho videa, abych vám řekl, jestli už se naučil mluvit do mikrofonu, to znamená, já to nemám jak ukázat, protože já, když si sednu takhle, nebo si sednu takhle, ten zvuk bude furt neskutečně OK, protože mám shotgun. Ale jeho tendence mluvit do mikrofonu tím stylem, že mám dynamický mikrofon tady a mluvím takhle, totálně mimo snímání toho mikrofonu, to prostě bylo jednu dobu až chronický, bych řekl. Jo? proč mě by slyšet, že VTF, můžete mi to někdo vysvětlit. No a to je, to je, prostě čeky jako celek. A já se těším, až zahodím sluchátka a budu hrát na reprácích. Hej bro, to bude celý čet moc rád. Že budou mít krásný reverb skrze mikrofon a, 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 tak dále z reproduktoru a ještě to ideálně chytne zpětnou vazbu, ne? To je uvěřitelný. Udělal bych to celý úplně jinak. S minimem investic navíc, ale kolik může stát ve stavěná skříň? Místo 8025? Dobře, OK. Kolik můžou stát solidní repráky? Já tady mám jeden reprák za 15 000 korun, 30 000 korun v reprácích. Jsem happy. Kdykoliv si pustím nějakou hudbu, tak si ji prostě užívám. Nemám tam chrastitka za 80 korun. Kristova noho. Když už máš pořádný mix a pořádný mikrofon, tak prosím, měj k tomu aj pořádný zvuk. Jako dospělej kluk, ne jako škrt, kolenovrt. A já nevím, co všechno. Prostě, hej, to jsem si musel koupit, víš, tak jsem to chtěl levný. Já nevím, no. Odeberejte, lajkujte, sdílejte na YouTube. Dejte koment, co si o tom myslíte vy. Přijďte za náma live na Twitch. Pokecat A čekněte mi kofí za tohleto utrpení. Si zasloužím pozvání na kávičku. Já se s váma loučím. Čus.